Spánek je velmi důležitý, protože v něm strávíme zhruba třetinu života. Optimálně zhruba těch 6 až 8 hodin, úplně nejoptimálnější kolem 8 hodin, ale samozřejmě to rozmezí od 6 do 10. Někteří lidé vyžadují delší spánek a někteří naopak jim stačí kratší, ale pokud už samozřejmě spíme kratší dobu než je těch 6 hodin, tak může docházet ke vzniku různých problémů, včetně kardiovaskulárních onemocnění. Jsou na to četné studie, které nám proukazují například zvýšený výskyt vysokého krevního tlaku u lidí, kteří dlouhodobě spí pod 5, respektive pod 6 hodin. Takže ono to má i své důsledky, tady ten krátkodobý spánek. Samozřejmě i ten spánek, který trvá delší dobu, není úplně zdravý pro člověka a nedoporučuje se. Naši předci spávali v průměru těch 8 hodin a v současné době v 21. století se ukazuje, že se nám ten spánek zkracuje zhruba o 1,5 hodinu, to znamená, my v průměru spíme 6,5 hodiny denně. A není to otázka jenom délky spánku, ale samozřejmě otázka i to, v jakých podmínkách spíme. Dříve neexistovaly počítače, mobilní telefony, světelný smog a tak dále. To znamená, že my si často bereme do svých ložnic všechna tato zařízení, která vyzařují jakýsi druh světelného záření, který nás ruší. Tím, jak jsme zaměstnaní, jak máme náš život napjatý, máme spoustu koníčků, tak samozřejmě všechny tyto aktivity protahujeme do večerních hodin. Takže krátce uléháme do postele například po fyzické námaze či po nějakém psychickém vypětí, po příchodu z práce. Nemáme čas v průběhu dne na to, abychom sportovali, takže tu aktivitu posuneme opravdu do večerních hodin, nebo naopak jsme v práci velmi dlouho a potom, když uléháme, tak uléháme se spoustou starostí, přemýšlíme o těchto starostech, což nám samozřejmě zase oddaluje vlastně ten čas toho, kdy usneme. Usínáme s určitým pocitem třeba nervozity, nedokončené práce, což potom vede k tomu, že se často třeba probouzíme nad ránem. Ta fyzická aktivita také před spánkem není vhodná, protože člověk by minimálně ty 2-3 hodiny před spánkem měl už jakýmsi způsobem relaxovat. Podobně je tomu i s jídlem. Přes den nemáme na jídlo čas, večer zajdeme do restaurace s přáteli, vrátíme se, uléháme zase v době, kdy ještě naše tělo tráví tuto potravu. A není to jenom potrava, dáme si k tomu skleničku alkoholu, vypijeme třeba ještě kávu a to všecko nám narušuje náš spánek, kvalitu našeho spánku. Krom toho samozřejmě žijeme v prostředí, které je jistě hlučnější, než bývalo dříve, takže ani v našich domovech není takový klid, jak býval v dřívějších dobách. Taktéž málo kdo z nás má žaluzie, které by si úplně zatáhl a zabránil tak světelnému smogu z okolí pronikat do našich ložnic. Často bydlíme v domech, které jsou přetopené, kde si sami nastavujeme vyšší teploty, které pro spánek nejsou vhodné. To znamená, naším životním stylem, který se výrazně změnil od minulého století, narušujeme nejenom délku toho spánku, ale narušujeme i jeho kvalitu a ráno se pak probouzíme často neodpočatí, unavení a máme ovlivněný už tak celý další den, který potom vyústí v to, že zase večer uléháme ve stavu, který není optimální a v podstatě vytváří to tak začarovaný kruh. A když si vezmete, že opravdu strávíme třetinu života v tom spánku a máme ho nějakým způsobem narušený, zvyšuje se nám v něm třeba tepová frekvence, krevní tlak, častěji se v noci probouzíme, tak to má opravdu negativní důsledky. A to nejenom protože jsem kardiolog na kardiovaskulární systém a je to celá řada dalších věcí, jako různé psychologické poruchy či neurologická onemocnění, takže není to jenom vztah k tomu, že onemocníme infarktem myokardu, srdečním selháním nebo prostané mrtvici, ale opravdu můžeme mít deprese, můžeme mít různé poruchy metabolismu, dokonce může to mít vliv i na naši sexuální aktivitu, takže spánek se prolíná opravdu celým naším životem. Z toho začarovaného bludného kruhu našeho nezdravého života samozřejmě můžeme ven tím, že si uvědomíme, že spánek je pro nás důležitý
a že se trošičku začneme věnovat tomu času před tím usnutím, že začneme dodržovat v podstatě pravidla správné hygieny spánku, že se na ten spánek nějakým způsobem budeme připravovat, že svoje aktivity přesuneme trošičku do odpoledních hodin, pokud je to možné, a opravdu ve večerních hodinách budeme relaxovat, můžeme si přečíst knížku, můžeme si povídat s rodinnými příslušníky, můžeme třeba sledovat i televizi, pokud to nebudou samozřejmě nějaké detektivky, které naopak v nás budou vzbuzovat negativní emoce. Můžeme i ty domácí podmínky přizpůsobit tak, aby ten spánek byl správný, a můžeme tak rozetnout opravdu ten bludný kruh. Co se týká vyšetřování spánku, tak standardně mezi nejčastější poruchy spánku patří nespavost, a ta nespavost, tam je nejdůležitější opravdu odebrat správnou anamnézu, to znamená zeptat se toho člověka, jakou poruchou trpí, jestli je to porucha usínání, nebo naopak se probouzí, jak je ten spánek dlouhý, jakou má spánkovou hygienu, kde dělá tu chybu, jestli náhodou nemá ten člověk nějaké psychické problémy, protože za většinu opravdu poruch ve smyslu nespavosti, insomnie tkví řada psychologických, psychiatrických problémů, kterým se potom můžeme věnovat. Nicméně existuje i celá řada dalších poruch, mezi nejčastější patří poruchy dýchání ve spánku, a v naší laboratoři vidíte, že právě tyto poruchy můžeme vyšetřovat. K tomu vyšetření spánku v naší spánkové laboratoři využíváme takzvané celonoční polysomnografie, což je vyšetření, kdy zaznamenáváme různé životní funkce člověka v průběhu spánku. Toho člověka sledujeme infračervenou kamerou, tak abychom viděli, jak se v tom spánku chová, jestli nemá třeba nějaké abnormní pohyby ve spánku. Taktéž sledujeme zvuky, které vydává, protože někteří pacienti chrápou, někteří mluví ze spání, vydávají různé zvuky, které mohou být potom spojeny s onemocněními v různých stádiích spánku. Samozřejmě zaznamenáváme aktivitu srdce pomocí EKG, zaznamenáváme mozkovou aktivitu pomocí elektroencefalogramu. To jsou elektrody, které máme nalepené na hlavě, a ty sledují naši mozkovou aktivitu a sledují, v kterých fázích spánku se zrovna nacházíme, jestli jsou to ta stádia, která jsou charakterizována tím, že nemáme rychlé pohyby očí, anebo naopak je to stádium, kde ty rychlé pohyby očí máme, a to je to stádium, kde v podstatě vznikají sny a je velmi důležité. Dále sledujeme i napětí svalů, ať už je to v oblasti berců, to znamená dolních končetin, nebo v oblasti brady, tak abychom sledovali, jaké to napětí svalů je a jak nám klesá v těch jednotlivých spánkových stádiích. Tomu se říká elektromyografie. Taktéž sledujeme pohyby očí, tomu se říká elektrookulografie. Je to nesmírně důležité právě při stanovení jednotlivých fází spánku. Pak sledujeme i průtok vzduchu nosem a ústy, což je pro nás důležité, zejména tehdy, pokud chceme-li diagnostikovat poruchy dýchání ve spánku, tedy jestli se dýchání ve spánku zastavuje nebo omezuje. Sledujeme krom toho průtoku i teplotu toho vzduchu, protože někteří lidé nemusí v noci dýchat jenom nosem, ale mohou dýchat i ústy, proto je důležitý termistor. Dále člověk na sobě má ještě senzor, takzvané chrápadlo, které nám zaznamenává zvuky v oblasti hrtanu. V podstatě je to chrápání, a můžu říct, že ten pacient třeba trpí ronchoplatí tím chrápáním, které už nás může navádět k tomu, že třeba může mít potom poruchy dýchání ve spánku. Navíc to chrápání je velmi obtěžující pro okolí. Taktéž má pacient na sobě hrudní a břišní pásy, které sledují pohyby hrudníku a břicha. Zase nesmírně důležitá součást při stanovení diagnózy poruch dýchání ve spánku, kdy se nám to dýchání může zastavit z centrální příčiny, to znamená, že mozek nevysílá signály a ty svaly se nepohybují, to znamená nenadechneme se, anebo naopak vznikne nám překážka v oblasti
oblasti horních cest dýchacích, takzvané obstrukční spánkové apnoe, kdy třeba otok v oblasti faringu či tuková tkáň můžou po ulehnutí způsobit, že dojde k zástavě toho dýchání, ale pak jsou ty dýchací pohyby zachovány a vlastně břicho a hrudník se snaží nadechnout, ale nemohou se nadechnout, protože je tam jakási přepážka v těch dýchacích cestách, takže tak můžeme odlišit od sebe tyto dvě poruchy, ať už je to centrální či obstrukční spánková apnoe. Samozřejmě pacient má na sobě i čidlo, které nám sleduje, v jaké poloze se nachází, protože některé poruchy dýchání ve spánku jsou vázané na určitou polohu, například na polohu leže na zádech. Všichni víte ze svých ložnic, že schrápe se nejvíce asi na zádech, že když člověka položíte na břicho, takže se nechrápe a proto pacienti, kteří třeba chrápou, tak mohou mít jako léčbu pyžamo, které má všité v zadní části všitý kus molitanu, kterým zabraňuje třeba lehnout si na záda. Někteří si tam dřív všívali tenisové míčky, ono to tlačilo, takže je to jakási taková léčba. My můžeme ty poruchy dýchání ve spánku léčit mnoha způsoby na základě toho, co zdiagnostikujeme pomocí této polysomnografie. Může to být buď neinvazivní léčba, jenom to, že třeba pacient zhubne, nebo pacientovi můžeme nabídnout takové ústní aparátky, které třeba tu dolní čelist předsouvají pod tu horní, tak aby došlo k otevření dýchacích cest. Můžeme pacienta poslat i na orlo vyšetření a pokud se zjistí nějaká příčina tady těch porů dýchání ve spánku v orlo oblasti, můžeme to řešit operačně. No a samozřejmě takovým zlatým standardem u těch pacientů, kteří mají středně těžký stupeň a těžký stupeň poruchy dýchání ve spánku je léčba pomocí neinvazivní ventilace, kdy ten člověk dostane takovou masku, může si vybrat celoobličovou, nosní, ústní, která se přes hadici napojí přístroj, který generuje určitý tlak, který my nastavíme. Může to být trvalý tlak, anebo se může měnit při nádechu a při výdechu. Ten pacient si sám dýchá, akorát potom ten tlak toho vzduchu způsobuje to, že ty cesty dýchací zůstávají otevřené. My tomu říkáme lidově jako taková nějaká tlaková dlaha, můžeme to tak nazývat. A samozřejmě ale existuje i celá řada dalších vyšetření k tomu, jak spánek vyšetřit. Existují testy spánkové latence, to znamená, jak dlouho trvá pacientovi, než usne, tak to vyšetřujeme. Třeba pacienty, kteří mají zvýšený sklon ke spavosti nebo dokonce mají narkolepsii. Jsou různé přístroje, jako je například aktigrafie, což jsou takové náramky, které nám ukazují aktivitu toho člověka. Je to zejména důležité u těch pacientů s tou nespavostí, protože ten pacient, my krásně vidíme, kdy si lehne, že se sklidní a ten aktigraf se nepohybuje a naopak potom vidíme, kdy vstane, kdy se probudí a je aktivní, protože často, když se těch pacientů ptáme, kdy jdou spát, tak nám nedokáží říct, kdy jdou spát a nedokáží nám často říct ani kdy se probouzí a tady ten aktigraf to jasně řekne, ukáže nám, jak dlouhý je ten spánek a někdy pacienti vnímají a říkají vám, že nespí, ale přitom spí dostatečně dlouhou dobu. Je to subjektivní jakýsi pocit a my to těmito vyšetřovacími metodami můžeme objektivizovat. Tak já si myslím, že zaručený typ, jednoznačný typ úplně neexistuje. Je to vždycky individuální záležitost, každému z nás něco v životě chybí, něco v životě přebývá. My se musíme naučit se svým tělem pracovat, musíme to své tělo vnímat a musíme si říct hlavně, co mu škodí a naopak, co mu prospívá. Stačí si přečíst takových těch 10 zásad správné hygieny spánku a každý z nás si tam jistě najde to, co porušuje, to, co ten jeho spánek mění a osobně u mě je to třeba to, že uléhám do postele s tím, že přemýšlím nad tím, co jsem všechno nestihl, co musím druhý den udělat a to opravdu nejenom, že oddaluje můj spánek, ale samozřejmě činí ho i nekvalitním, protože na to myslím ještě před usnutím a často se probouzím a myslím si, že spousta lidí, kteří v 21. století jsou zaměstnáni, mají opravdu na starost mnoho věcí, že tímto trpí a možná je to můj osobní tip, abychom si to nebrali do postele.